Zdravíčko a vítejte zpátky u českého Let's Play na Super Meat Boy. Takže tohle je level 12. Jak vidíte, tak docela krátký level. Ta Bandage Girl stojí přímo tam nade mnou. No a tam nalevo nahoře je Warp Zone. Je zajímavé, jak dlouho trvá se tam dostat, když teda... To jsem nestihl. Jak tenhle teda level hraju po druhé, teda nahrávám po druhé, protože na poprvé jsem měl takový problém s nahráváním, ale jako nahrál se to, ale trošku špatně, takže to nebudu dělat znovu, takže to budu dělat znovu, tak. Já vidím, tak z Warp Zone tady zůstává skoro 15 sekund, já tam teda nepůjdu, jo. 17 sekund na to bych sem dostal, což není problém. Tak teda možná v nějakém samostatném videu. Se vyskočím moc vysoko. Tak, jinak já pravděpodobně nahraju i to video, které se jako nepovedlo, protože to byl takový zajímavý zážitek, jako byl nějaký, náhodně jsem se dostal do jakéhosi bonusového levelu, protože tady Bandage Girl začala jakoby glitchovat nebo co. A z nějakého důvodu jsem se dostal do úplně nového levelu, když jsem se jí dotknul, takže to je docela zajímavé. Takže když tak nahraju dvě verze toho levelu, jinak jak vidíte, tady tohle není problém, prostě už tady nejsou žádné rozpadající cihly, jenom trošku prostě nějakého wall jumpingu, tady dvě rotující kola, to není problém se jim jako vyhnout až tak. Takže tohle byl level 12 a uvidíme se teda u levelu 13 příště. Tak čau, zatím.